Ahoj děti, podíváme se na stranu 42, sčítání a odčítání trojciferných čísel, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k nákresu, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Doplňte hodnoty na ukazatele. Tak, tady je nákres, nějaká mapa, tady je ukazatel, ten je hodně maličký, takže je nečitelný, a tady je zvětšený. Aha, ale na tom ukazateli chybí vzdálenosti v kilometrech. Takže já mám doplňovat na ten ukazatel sem, jak je to od ukazatele daleko do Mankova, od ukazatele do, daleko do Zašova, do Zašové. Do Bílkova a do Luskova. Tak, no, já bych si ještě trošku pomohl. Vezmu si pravítko, narýsuji si přímou čáru, tak tady je jakoby ten ukazatel a budu si to trošku překreslovat. Tak tady mám ten ukazatel. Nalevo Mankov, velké M, a tam je to 12 kilometrů. Takže k Bčku do Mankova mohu i hned zapsat 12 kilometrů. Tak, ještě do Zašové. Aha, takže do Mankova je to 12 a do Zašové dalších 36. Takže jak je to daleko od ukazatelek Zašové. To znamená, do Mankova a k tomu ještě do Zašové. Do Mankova 12 a tady je to dalších 36, takže plus 36. Vypočítáme 12 plus 30 rovná se 42 plus 6, 48. Takže do Zašové, Zašová, 48 kilometrů. Tak to bychom měli na jednu stranu. Teďka na druhou stranu. Od ukazatele do Bílkova je to 15 kilometrů. To zrovna zapíšeme. Tak. A ještě do Luskova. Takže to je z Bílkova do Luskova ještě dalších 42 kilometrů. Takže od ukazatele do Luskova je to těch 15 plus 42 dalších. 15 plus 40, 55 plus 2, 57. 57 kilometrů. Takže zkontrolujeme Ačko ano 48 Bčko 12, za C Luskov 57, za D Bílkov, 15. Výborně, máme to v pořádku. No a k nákresu vytvořte další úkoly a vyřešte je tak. Co bych jste řekli třeba zjišťování, jak je to daleko Zmanková. Do Luskova, nebo Z Mánkova do Bílkova. Ze Zašové do Luskova. Těch možností je tady docela hodně. No a můžete si to zkusit. A nebo si vemete mapu, no a budete zjišťovat vzdálenosti měst a vesnic ve vašem okolí. No a budete sestrojovat, sestavovat podobné úlohy. Tak se do toho dejte. To může být docela zajímavé.